Повторю вітання, вага, чешка, виграли саді на кожному. В ріку буде сидіти, центрує, наразі Сабукач, Слонсько. Červenou odchovaný z pražského rohníku trenéra Michala Soukupa, Jiří Havel. Toto je jeho 42. utkání, 31. vítězství, trojnásobný mistr České republiky. 4 roky už se připravuje boxu. Jiří Havel, Česká republika. Passa.
jasně, to to můžu. Celý turnaj, co je prostě vytiskový tě. Yeah.
tady konec zápasu těžké váhy do 90 kg. Sent, druhé kategorii 91 kg. Heavyweight kategorii. Předávatel bude hlavní rozhodčí tohoto mezinárodního turnaje Jaroslav Novotný. Dámy a pánové, v tomto utkání vítězí 3-0 body boxer z červeného kruhu Romy Jiří Holek. Jiří Holek, ten vypadl. Třetí místo, Christian Filip, Romania. Christian Filip, Kolendovi. Romania, Christian Filip. Christian Filip from Romania, come on in the ring. Dámy a pánové, stříbrnou medaili získává Richard Kocsis, Maďarsko, Zolnars, Richard Kocsis from Hungary. Vítězem 25. ročníku memoriálu Julia Turny pro rok 2016 se stává Jiří Havel, Česká republika. Kolejný Jiří Havel pro Český republik. Černá kráva je ta polovina sladná. Pátý ročník memoriálu tohoto mezinárodního turnaje juniorů, který je v kalendáři AIBA. Jsme rádi, že můžeme nabídnout našim boxerům kvalitní zahraniční boje. Takže ještě jednou toto pro oba dva finalisty. Dámy a pánové, to je vše z tohoto jubilejního ročníku. Čtvrtstoletím se pořádá tento turnaj. Děkujeme všem organizátorům, všem sponzorům, především magistrátu hlavně města Prahy, který přispěl nemalou částkou na pořádání dání tohoto velkého mezinárodního juniorského turnaje. Díky firmě Bigboard, Caesars Gladiators, bezpečnostní službě, firmě Baju a firmě GoPro. Děkujeme moc krát za to, že jsme mohli díky finančním prostředkům těchto firm uspořádat tento mezinárodní turnaj.
to tady Slováci všechno vyhráli.